Máte hypotéku na nemovitosti, kterou chcete prodat? A hypotéka je například na 20 nebo dokonce 30 let? Nebojte se, s prodejem nemusíte čekat 30 let. V první řadě je důležité vědět, kolik celkově bance dlužíte a za kolik jste přibližně schopni svoji nemovitost prodat. Pokud prodejní cena pokryje celý dluh, pak je to základ úspěchu. Pozor ale, u prodejů nemovitostí, které prodáváte chvíli po tom, co jste je zakoupili, pokud jste si brali 100% hypoteční úvěr. Více informací najdete v článku na webu řešimnemovitost.cz. V případě dotazů jsem vám kdykoliv k dispozici. Zdraví vás Ivana Ráčková ze společnosti Řeším nemovitost.